Sakra, sakra, tady se něco pálí. No je to spálený, no je to spálený, já tu holku zabiju. Tady to půlku můžu klidně vyhodit. Dášo, Dášeno! Kde se flákáš? Neměla jsi zahlídat v kuchyni? Spála se ti sekaná, jestli ti to nevadí. Já jsem telefon. Já jsem měl takový telefon, než mi ho ukradli, ale sekanou jsem nespal. Co s tím mám teď dělat? No ale podívejte. Tahle půlka je dobrá a stejně bych to tady, tady a tady vyřezala. No je to. To je sekaná, to není totem. To si nemůžeš vyřezávat, tak se ti zlíbí. Brambory máš hotové? Jo, brambory. No, já myslím, že už budou. Jo, a to poznáš podle páry nebo podle lišeníku na hornci? Ukaž, dej to sem. Ještě 5 minut to nech vařit. Osolení tu máš? Snad jo. Snad jo? Za takovou odpověď bych střílel. Tohle musíš vědět, to je základ. Co vás té škole učí? Chodíš tam 2 roky a umíš s bídou vařit brambory. Včera jsme měli angličtinu, počítače a nutriční tabulky. No prosím, a jak se dělá svíčková nic? Běž radši nakrájet zeleninu, já tady ořežu tu sekanou. Nevíš, kde je Marie? Vaše paní šla do sklepa. Potřebuju obalit řízky. Má přijet ten polský zájezd, ve sklepě je neobalí. Když jsi tak chytrý, tak si je obal sám. Máš tady spálenou sekanou. Víš, že jsem si ani nevšiml. Já myslel, že tady leží mrtvý slávista. Nech si ty své humory. Kdyby ses vystaral o kuchyni, tak by se to nestalo. Tak za prvé, sekanou spála tady slečna z učiliště. A za druhé, to není tak hrozný. Dá se to ještě ořezat a použít. Naštěstí máme polní kuchyni z druhé světové války, takže nám trouba peče jenom do půlky. A řekl jsi to Liškovi? Už asi 100krát, je to marný. Pan Liška nepustí chlup. Hlavně, že si hraje na novou restauraci. A těch řízků tolik neobaluj. To snad musím vědět já, ne, kolik mám valit řízků. Ne, ten polský zájezd nepřijede, před chvíli mi volali. To mi říkáš teď, když mám obalených 30 řízků? Tak něco dokrajit do nudliček a zbytek pomel na čevapčiči. To není kuchyň, to je kroužek kutilu. Hele, já do toho přidám spárovačku a můžem tím lepit okna. To bude hit. A už zase tvoje trapné vtipky, musím toho poslouchat celý život. Hele, já jsem se nezměnil. Věděla jsi, koho si bereš, ne? No když jsme u té svatby, tak rozvodový papíry jsem ti nechala na stole. A ty s tím nedáš pokoj. Už jsme se snad vyříkali. Ale no jo, když to musí být. Musí, u právníka jsme objednaní na příští týden. Kdo tady bude vařit? No neboj, to stihnem. Za půl hodiny je to vyřešený. 20 let spolu a za půl hodiny je to vyřešený. Jo, a kolikrát jsi mě za těch 20 let někam vzal? Třeba do divadla. A to nemluvím o bydlení. Koupelně je plísek, pořád nemáme jádro. Teď jsme v Temelíně. Jo, to ty umíš, jenom pořád schazovat. Ale no jo, už se v tom nešťurujeme. Zajdeme za právník, mám bude klid. Je to ženy Blčeno. No dobré ráno. To snad není naše starost, ne? Sežeňte si báru. Tady ještě není. No ještě nepřišla. Poslední doba je začala už půl hodinu, se ještě vyřídím. Když s těma tady nevystane? Nemáme, polský zájezd nepřijede. Nepřijede? Jak to? U 9 křížů se jim nedá, myslím, že byl tam byl druhý, tak teď drží půst. Sakra, co se s tím masem? Udáte to nějak? Ale jo, uděláme vepřové hody. Nakrájíme to na nudličky a uděláme gyros. Zbytek pomeleme a nějaký ten řízek se taky sní. Vy to teda vedete. To by se prostě restaurace stát nemohlo. A co je tohle? Dvoubarevné kuře. Vypadá to spálená sekana. Přesně tak to má vypadat. Tak já to můžu stranou zvyklat. Tak moment, jestli tady máme nějaké ztráty, tak je to jenom kvůli vybavení kuchyně. Trouba peče jenom do půlky, friťák se dělá co chce a sporák jde snad jen na ruský plyn, vůbec to nechce hořet. Já to krásně hoří. Takový plamínek, je to tu jak o dušičkách na hřbitově, tady se můžeme jenom modlit. Až se bude vařit na úrovni, pak můžu teda se zpět za vybavení. Tak to vás můžu uklidnit, že tady se na úrovni vařit nedá. Ale dá, já to dokážu. A jak jako, to tady budete vařit vy? To není vaše starost, vy se postarejte o meníčka a zkuste už nic zespálit. Ahoj. Víte kolik hodin? Vy nemáte hodinky? Nebuďte drzá. Pracovní doba začala už před půl hodinou. Jo, a včera mi pracovní doba končila v 11. A místo toho jsem poslouchala do půlnoci hrála Maďary na bar. A do jedné uklízala lokál a počítala kasu. Dostanu proplacené přes časy? Přes časy nejsou v pracovní smlouvě. Za týdíška, co tu dostáváte, byste k pár hodin odpracovat navíc mohla. To bych teda nemohla. Týdíška jsou pozornost pro personál. A jestli si myslíte, že si za ně postavím barák, tak v tomto podniku určitě ne. To má Bára pravdu. Tringely máme pár korun, sotva do pokladničky. Já vím svoje, za chvíli otvíráme. Když už brzy poznáte, je to chodí jinde. A z toho to udělám úplně jiný podnik. Ve čtvrtou mě otvíráme, tak jdeme je hotové. Šéfe, díky, jste mi neřekl. Co neřekl? Tu sekanou. Ale to by tady vyváděl ještě víc jemnost, pán. Co to měl za blbý řeči, co máme brzo poznat? Prosím tě, no je to blázen, má místo mozku koprovku, jenom vyhrožuje. Třeba nás se všechny vyhodit. A co by se stalo? Nic, dobré kuchaře přijmou všude. No, dobré jo. Hele Marie, ještě ty mě štvi. Thank you.
Jídlo podáváme výdelně. Zavolejte mi prosím pana vedoucího. Já jsem toho tolik neřekla. Ještě, přejete si? Bergman, pojďte tady prosím ke stolu. Vy jste zjedněný? Nemusíte se bát. Nejsem zjedněný, ani z finančáku. Jsem z televizí společnosti Kanál Plus. Televize Septy. Ano, správně. Nedávno jste si nás pozval, abychom zde natočili další díl seriálu Šéf na víně. Ano, a je to dopadlo? Vy jste byl váš motorist. Ano, budeme zde točit. A kdyby to tak mělo všechno začít? Pane Liška, my už dávno točíme. Kameraman teď dělá záběry exteriéru. Ještě, teda fofr. Pořád má obrovskou slivovanost. Sekáme teď jeden díl za druhým. To znamená, že už je tady šéf? Samozřejmě, udělá si venek, vstup do jídelny a pak přijde sám. Ale to je jak narychlo, moc času na přípravu nemáme. Nejlépe vůbec žádný, chceme naprostou autenticitu. Divák pozná, když je něco nahrané, působí to nepřirozeně. Ano, to je jasné. A řekněte mi, co mám dělat? Je to jednoduché. Nejdřív mi podepište tady ty papíry. Je to standardní smlouva a běžná ujednání, jakože všechna práva patří nám, že nás nebudete žalovat a že nebudete požadovat náhradu škody. A tady mi to třikrát nepište. A co bude teď? Co se týká natáčení, potřebujeme přístup všude, ale naprosto všude, rozumíte? Ano, to jsme. Tady je to všem jasné a když točíme rozhovor ve sprše, tak mají námitky. Mně si to všechno chcete, nepředušuju podnik. Uvědomujete si, doufám, že šéf může mít k vašemu podniku a personálu kritické poznámky. Ano, já s ním počítám, hodně toho personálu. A takže se uvědomuji, kolik lidí sleduje váš pořad. A když se dostane doporučení, mohlo by nám začít úplně nový život. Samozřejmě, úplně nový život máme ve slově taky pošetřený. To byste se díval, kolik lidí začne nový život tím, že na nás podá žalobu. Mně se bát nemusíte. Výborně, takže k věci. Nemáme prakticky vůbec žádný štáb, je to jen kameraman, já a šéf. Nepotřebujeme vůbec žádné zázemí. Teď se točí exteriér kolem motorestu, šéf přijde na scénu tady. Představuju si to, že projde jídelnou, zhodnotí a dojde sem. Tady se objedná několik jídel a poté je bude ochutnávat. Doufám, že mu bude nás bude chutnat. Děláte si zbytečné naděje, ale to je věc scénáře, to se vás netýká. Chápu, pořád musí pozitivní posunout. Nemusí, ale tady vypadá, že je klid. Tak v salonku můžeme natáčet i zpovědi. Přidej kněz. Zpovědi na kameru. Pocity, dojmy, zážitky, omáčka kolem. Už vím. A vypadá to do kuchyně? Asi hned po zhodnocení jídla. Kuchaři, můžete klidně říct, že jsme tady. Potřebujeme nějaký pěkný stres na kameru. A to nutný? To je na vás, takže já jdu pro šéfa. Hned jsem tady, nemusíte na nás čekat, potřebujeme autenticitu. Jo, a tu kytku dejte pryč, kamera potřebuje video do obličeje. Děkuji. Báro, ke mně. No co je? Nejsem pes. To se nemyslíte vážně, co ta díra? Někomu chytil ubrousek od vagu. Vám se to nikdy nestalo? Okamžitě, ale okamžitě vyměnit. A za co? Všechny ubrousky mají díry. To byste musel koupit nějaké nové. Vyměnit a bez řečí. Já budu v kanceláři, pak mi přijďte. Kdy pak? Co se včas dozvíte? Co zas bude den? Světla je tu akorát, je to perfektní, můžeme tak, začít. Tak pojďme to cejpá. Hej, co se to tu děje? Moment, akce, jedem. Motorist Karambo. No ty vole, kam jsem to zas vlez? Já musel být zlej, že mě pán Bůh takhle trestá. Co má jako znamenat ten šrot na týzdy? Oni se vybílili vrakáč. No ty vole, tady je na tacháči 220. To je fakt z nějaký havárky. Pozůstalí tu chodí a vzpomínají na mrtvého fotra. Hele, tady je ještě jeho vlas. No ty vole. Ty okra taky umýval naposledy, když umřel Brežněv. Totální zatemnění. Ty vole, já myslel, že jsou to tácky pod pivo, ne pod stůl. Ne.
Na lodi jsem kdysi vařil, ale takhle to tam teda nelítalo ani při uragánu. Bude zážitkové jídlo. Stop, zatím dobrý, teď dáme jídělák. Slečno? Ano. Donesete prosím šéfo jídělák. Ještě moment, jdeme to z téhle strany. Vy to jako budete točit? Doneste šéfovi jídelák, co na tom je? No nic. Tak jedem. Dobrý den, dáte si něco k jídlu? Ale jo, bohužel musím. Něco k pití zatím? A máte rum? Rum máme. Já si tady teď připadám jako námořník. Tady hadra, ty vole. Tady mám jako jíst. Ten stůl byl podložený. Jo, tácka má na pivo. Tak proč jste je vyndával? Nic dobrý, že nesmím malý pivo. Tak proč jste je vyndával? Ty vole, já měl strach, že mě ten stůl nechá opravit. Já jsem se to zase dostal. Obsluha jak ze Severní Koreje. Ježíšku na křížku, stůj při mě. Stop, dobrý, brzy vás slečno, zkoušte pro pana Lišku. No ten tu ještě chyběl. Hele, ještě bych přijde majitel, to mě ještě zjídá, to bude taky pec. Můžeš, jedem, akce. Ty vole, to není jídelní lístek, to je oftalmologické vyšetření. Žluté písmo na červeném podkladu. Který debil tohle vymyslel? Toho grafika by měl vláčet po D1 za Wartburgem. Kdo to má luštit? Nic tak nenavdadí chuťové buňky, jako obrázek bouračky na první straně D1. Buňky. To je asi místo aperitivu, ty vole. No tak se podíváme, co nám myslím umělci nabídnou. Polévky, vývar z motoru, v závorce hovězí. Ty krávo, vývar z motoru. Mně se chce blejt, jenom to slyším. Noční RZ-ta, v závorce rachová polévka. Ty krásno. Krvavý flek, v závorce rajčatová polévka se sýrem a krutony. No já nevím, jak ostatní, ale já už jsem pojídl. Dobrý den, Liška. Dobrý den, Zdeněk, pohodáme, jenom ne. Mohl jsem přesednout? Jistě, jestli se nepotopíme. No, jsem to chtěl opravit. No jistě, pokusy už tu byly, ale tásky patří pod pivo, ne pod stůl. Tak se vám u nás líbí. Jo, máte to tu pěkný, ozdoba, to je autentický. Většina rozpadla ten kuchař, co dal to dělne. Myslím si, že to může být, že by to mohlo být veselé. Prosím vás, vaše otce nám to někam bokem a zastřelte ho, to je hrůza. Moje to vše bože mrtí. Ah, tak to sorry, jsem nevěděl. Pořádku, tak to se hodí k výzdobě. Ano, máme z tého Arti na té volant, rozbil jsem mě hlavu. Takže prosím vás, ten jídelák. Žluté písmo na červeném papíru, to se nedá číst. Kdo to vymyslel, takovou kokotinu. Můj otec. Myslím, že to lidi praští do hlavy. Krásu, ty názvy jde podle bouraček, to byl váš nápad? Ne, na to přišel. Dobrý, stačí říct ne, já už raději nepokračujte. Tak hejte, já si budu vybírat jídla a vy mi to budete překládat. Můžeme to takhle udělat? Ano, vlastně. Jo, takže, studené předkrmy, ostré krabí tyčinky Volkswagen, to je první a co? To jsou nastavené krabí tyčinky na talíř jako dvojitá V, politá čelomáčku. Dvojitá V jako Volkswagen. To je geniální. Tak polívky jsme už viděli, takže jaké máte hotovky? Mozeček pod volantem, vepřok nebo z ostřevo. Tulák na kolích, to je co? Desetina, s rajskou. Tady je rajská asi jede. Máme vlastní recept. Speciality podniku. Začínám mít regulérní strach. Chirurgovo trápení, extra dlouhé zamotané makarony s grilovanou zeleninou. Požár na 120. kilometru, flambovaný steak v pepřové omáčce, čerstvý hrob, zapečené brambory s třemi druhy masa. To není jídelní lístek, to je černá kronika! Můj otec myslel, že... Váš otec, až umřu a jak vidím ty jídla, tak to nebude dlouho trvat. Přijdu určitě do pekla a tam si vašeho otce najdu a zabiju ho. No nic, zavolujte tu vaši žábu, já si ho objednám a napíšu poslední vůli. Váro, můžeme? Budeme objednávat. To teda nemůžu. To prosím, my tady točíme pořád. A já tady ještě pořád točím pivo. Jako můžeš začít takovat jako profesionál. Nebo ještě dneska poletíte? Jo, profesionál tady. Co máte proti tomuto podniku? Opravdu tak chcete slyšet? Teď to dnes nebude. Miluju pracovní porady. Já vás poprosím, že to dělal teda. To byla mi z personálu. Víte, kdo je zaměstnanec? Placený nepřítel! Tak.
Ptácek pod pivo, si snad nachystáte sám, ne? Ale jo, možno sama, ty vole. Budete si přát? Budu si hodně přát, aby se mi to pivo tady nerozlilo. Ten stůl byl vyrovnaný. No, já taky, už jsem došel do tohoto podniku. Zas to dělá. Tak máte vybráno. No, takže, dones mi ten vývar z motoru, k tomu krabí tyčinky Volkswagenu. No nevím, jestli máme ještě toho kraba. Máme. No, pak si dám tuláka na kolích, chirurgovo trápení a čerstvý hrob. A máme to i s příběhem. Je to všechno? Ještě nějaký desert, třeba cukr v nádrži. To tam máme? Ano, ten polárkový dort, přelitý čokoládou a posebraný cukrem. Ještě něco si budete přát? Umří to, hlavně brzo. To já můžu splnit. Stop. Dobrý, já si myslím, že začátek máme v kupě a to se bude líp. Myslíte? Jasně, budete populární. No, já se to tě nemyslím. Věřte nám, když se to povede, chytnou se toho noviny a vám se tu dveře netrhnou. A my na tom samozřejmě taky něco trhneme. A teď se připravíme na rozhovor. Máme návštěvu. Hygiena nebo čojka? Televize. Televize. Ta tady byla naposledy, když umřel Brežněv. Musel jsem vyjít ček na okna. Radši se něčeho podržte, Liška, já jsem pozval, aby tady natočili další díl Šéfa na víně. Ježišmere, oni to budou točit u nás? Nebudou, oni už to točí. To Liška se musela úplně zbláznit, jsem si zvát televizi. To nedopadne dobře. Jaký je ten šéf? Televize vypadá, že je s ním sranda. Je to debil. To bude ostuda. Nedělal bych si tu pravit. Jo, namaž si obličej vajíčky nebo si ho v mouce. Musím si dělat srandu, když nás tady budou natáčet. Já si taky musím jít upravit zástěru, mám samej flek. Vem si na sebe ty plesový šaty, ten je už nebudem potřebovat. Ty mě chceš dostat do hrobu. Tohle debil ten Liška. Proč nám nic neřek? Teď na to dojedeme všichni. To máte pravdu. Ti na vás nenechají nic suchou. Jak to? Na nás? Tebe se to netýká. Tak ti půjdou hlavně po kuchařích. Aby si se nedivila, děvenko. Šéfe, nevyšinete mě. Ona, natáčení. Ona z toho má snad ještě radost. Jasně, že tu budeš. Bude to tu tak, jako vždycky. Tobě chybí už na ten řád zlatý vařečky. Taky by ses mohl upravit. Vaříš tak v polní kuchyni. Ona to taky skoro je v polní kuchyně. A už si ten televizní mistr objednal? Jo. Krabí tyčky, vývar z motoru, tuláka, chrubá hrob. To všechno sežere. Zlatce odkaždí jenom kousek a pak to těžce skritizuje. Skritizuje? Vždycky. Vy jste to u nich neviděl? Ale, já nemám na televizi čas. Ty nemáš čas na nic a pak to tak dopadá. Budeme celému národu pro smích. Já to nepřežiju. Hele Marie, neser mě. Já si tady toho Klápka nezval. Jestli si chceš někomu stěžovat, běž si za Liškou. Jo, a ještě chce cukr v nádrži. To je co? Nějaký desert. Polárkový dost s čokoládou. To děláme. To je novinka. No tak prosím tě, udělej to, Dášo, ty nachystej ty krabí tyčky a já nachystám zbytek. S tím tulákem bude problém, sekano dostane buď spálenou, nebo syrovou. Ježišmera, tak bude nějaký kus mezi. Nesmysl, za sekanou nemůžeme, to je trouba Lišky, dostane hezky dvoubarevný kousek. Ale v televizi budeme za idioty my. Tak budou tam s náma rozhovory, můžete tam všechno vysvětlit. Ježišmera, rozhovory. No vidíš, pěkně to tam všechno povykládáme. Chtěl mi čeho taky dostane. Při nejhorším dostaneme padáka. Ježišmarja, padáka. Ježišmarja Marie, já si to připomínám v kostele. Dášeno, co se to tu vaří? Makarony. Viděla jsi někdy makaron? Prosím tě, nesídí nám nějak hablu v teleskop, tohle jsou špagety. No a není to jedno. Prakticky jo, ale někdo, kdo si objedná makarony, tak by měl dostat makarony a ne špagety. Co vás v té škole učí? Nevíš, jaký je rozdíl mezi makaronama a špagetama? Nevím, jaký? No makarony jsou tlustší, kratší. Hlavně jsou dutý a nejsou v tomhle podniku jediný. Zprosťáku. Tebe jsem nemyslel, třeba to nepozná. Televizní rychlokvášky miluju. Šéf to pozná. Ten pozná, které části Itálie pochází. Tak to se teda zapotí. Tyhle jsou z Hulína. Strž do trouby tu misku s těma bramborama. Máš ty krabí tyčky? Jo. Ukáž, Dášeno, čím myslíš? Má to být Volkswagen, tohle je Renault. Tobě tenhle tvar na talíři nic neříká. Já jsem zvyklá sušňáku. Přeskládat a za pár minut můžem podávat. Přeskládat.
Tak pojďme na to. Pane Liška sem, Zdeňku naproti. Pamatujte, říkáme tomu motivační rozhovor. Takový ten úvod do vaší restaurace, proč to děláte, jaké máte cíle, co vás tu štve a co byste chtěl zlepšit. Aha, to je vlastně moje motivace, motivační cíl. Přesně tak. Život, cíl a tak. Bude to asi hodně osobní. Bude to osobní až intimní. Musíte pro diváky prodat své srdce, vole. Jinak nebudou věřit, že to s tím podnikem. Myslíte vážně? A to si myslím vážně. No tak jim to položte. My do toho pořadu potřebujeme prodat velký příběh, konflikt, boj! My potřebujeme do toho pořadu hlavně prodat reklamu. Ale já nevím, jestli to dokážu. Ten příběh, konflikt, boj. To víte, že jo, potvoříme to nějakou náladovou hudbou, je tady na oči, nervózní ruce. Chlape, my vám tady zhovna upleteme takovej bič, jaký neměl ani Indiana Jones, vole. Čas jsou peníze, tak můžem? Jasné. Jedem. No tak pane Liška, povídejte. Aha, no, já vlastně začít. Motorista Rambo se vysněl můj otec. To bylo v 90. letech, tam já pošinul z jeho úspory, musel se zadlužit, maminka umřela. Prosím vás, otec se zadlužil, maminka umřela. To je sice všechno pěkný, ale my jsme reality show, ne nějaký dokument někde z Ostravska. Zdeňku, hoď to zpátky na kole, tohle střihnem. Kdo vám tu chodí? Máte to zjištěn? Jsem motorec, takže hlavně kamenáci, říči, rodiny na dovolené, zájezdy, manéři na cestách. Co jim dovaříte? Odšlo něco. Pro řidiče spolování něco silnějšího, aby to na cestě zabralo. Pro manažery něco lehčího. To je jak z pohádky, jak pejsek s kočičkou vařil pervitin. Kolik vám se jezdí lidí? No, mohlo by to být lepší. Protože jsme spíli na to, že jsme skoro poslední hospoda před hranicí. A co si slibujete od nás? No, že nás nakonec tím správným směrem. Byste tady potřebovali nakopat. No. Co kuchaři? Máme tu manželský pár. Ona je vyučený, ona ne. Ale myslím, že by mohli mít navíc. No, tak o těch umělcích něco povězte. Jak jim to klape? Budou se rozvádět. Výborně, aspoň něco. A co v kuchyni, vaří blbě? No, možná spokojně jsme na ní. Já když některý tyhle vidím, já bych to teda nejedl. Vy byste to nejedl, ale lidem to dáváte. Ty vole, to je podík. A ti kuchaři pijou, uhlí, berou drogy? Nevím, něco z toho určitě. A proč je nevyrazíte? Tady za ní nese ženou náhradu, oni to moc dobře ví a využívají toho. A co vás štve nejvíc? To se mohlo pošlat, ne? Říkal jste, že ho mám vyměnit. Jsou přesně ty problémy s personálem. Ty krávo, proč to měníš? Aby vám nepropadl talířek. Víš, tam mého brusu jsou taky díry. Ale menší. Prosím vás, nemohli bychom dostat normální, čistý, kompletní obrus. Nemohli, nemáme. To by se tady nesmělo šetřit skoro na všem. Co mi k tomu řeknete? Co přesně ty problémy s personálem? Šetříte na hospodě, jo? No, na rozhazování nemám. To je přesně začátek konce. Začne to u brusem a skončí to u trouby. Tak mi poradte, co mám dělat, aby se nezděl víc lidí. Jídlo je připravené, chcete to donést najednou? No tak mi to tady hrňte. Stop, zatím dobrý. Pane Liška, prosím vás, abyste na chvíli odešel, my si rozhovor natočíme bez vás a pak si vás zavoláme. Dobrá. Kamera můžem? Tak jedem. Musíte to vyvažovat. Aby se mi ten stůl nepřehrnul. Nestarejte se. Tak s boží pomocí pojďme na to. Krabí tyčinky Volkswagen. Tak tohle chystala na 1000% ženská. Nikdo jiný se nemůže spojit s logo Volkswagenu s Mercedesem. Navíc, milý vocne, podle stopomáčky zde byl původně Renault. Fuj, hnus ty vole. Tyčky měl po sezóně už před měsícem. Ale jíst nemusím. Samozřejmě, nudle na sračku. To ani nemusím zkoušet. Je to nedochucen, co to tam všechno plave. To je jak zatopená vesnice, dražená zelenina. Fuj, hnus a ty vole! Tam jsou i hřiby! Ve vývaru! Tak tohle dobrodružství nemusím. Prej to jak na kolejích. Vypadá to jak slávista, kterého zmátila skupinka Spartanů. No jasně, ty vole. Půlka syrová, druhá spálená. Fuj, ble. Rajská ujde, ale žádná sláva. Knedlíky samozřejmě, ze sámošky. Takže. Makaron. No tak tohle jsou samozřejmě špagety.
moment. A ještě k tomu z Hulína! Tohle je snad nějaký druh tropické nemoci kuchařů. Oni se napíšou do jídláku bukatýny, linguíny, tak dále. A nakonec vám vždycky, ale vždycky donesou špagety z Hulína. Itálie by je za to místní postřídali i s rodinou. Ale ta Majda... Maso s kečupem! To není kuchař, to je masový vrah! On by měl podávat sekačku na trávu. To jídlo je jako kde? Si připadám jak princ, který hledá šípkovou růženku. To mě fakt nebaví. Dám si desert a půjdu někoho zastřelit. Tomu říkám čepice. Zmrzlina z obchodu, šváčka ze spreje. Zavolejte mi prosím majitelku, majitele a ještě jedno malítko prosím. Tak jak vám u nás chutnalo? Toto, co tady předvedli vaši kuchaři. To je kuchařské dno. Ty se vám nedělá, jako na to nestěžuju. Někdy ano, ale někdo je pochválí. Kamionáci. Kamionáci nejsou lidi. Ti by snědli smažený telefonní seznam, kdyby k tomu měli dostat horky. Ale beze srandy, tohle je o zdraví. Já vám říkal, že kuchaři nejsou ošikovní. Tohle už můžeš odnést. Vy už to nebudete? Zdraví máme nedno. A chcete to zabalit? Zabal to a zakopit to někam hodně daleko od lidí. Ale tohle si tu ještě nechám. Tak se jdeme na ty umělce podívat, co nám tu nabídnou. Točíme dál, jo? Rychle, dokud to má šťávu. Pozdrav pán Bůh ve spolek. Dobrý den, vítáme vás tady. Dobrý den. Os do domu, hůl do ruky. Jestli vám to nebude vadit. Já vám budu týkat. Já jsem Kristý. Ahoj, já jsem Dáša. Co by dělal tohle? Ahoj, já jsem Mořic. A co s tím je? Čeho se věci, kamaráde? Tak za prvé, jsem si objednal makarony. A tohle jsou špagety. To poznáš, jo? To jsou špagety z Hulína. To pozná snad každý. Chybička se vloudí, no. Makarony došly, tak jsme operativně nahradili špagetama. Vyď bedřichu. Když nemáme makarony, vrazíme tam špagety. Když nemáme špagety, vrazíme tam operativně tkaničky do kanat. No to není takový problém. Ale v jednom tisku máme napsané makarony, aby se lidi mohli dostat makarony. Hele, ty makarony, i když je to vaše ostuda, to ještě není to nejhorší. Čím je to přelitý? To je naše majda na těstoviny. Ukaž mi. Tady. Fuj, leté vepřové, to nemusím, s kečupem. Ještě je tam cibulka. Jsem žeral naposledy na kolej. Škoda, že zrovna nejel vlak. Lidi se tady potom můžou utlout. Vás by tady ty lidi měli utlout. Kečup v kuchyni nemá co dělat. Toho mám mít v ložnici. To. Kdo přišel na to dát hřiby do vývaru? Já. To mě naučila ještě nebožka babička. Je to náš vzácný rodinný recept. Ano. Tak si ho zdrž do prdele. Hřiby ve vývaru nemají co dělat. Ta druhá polívka je jako kde? Tady. Když má také do polívku jinde, to ještě abych si pořídil mapu kuchyně a kompas. Málo místa, málo sporáku. Místa je tu dost, nebo jste se musel udělat. No dá, že bych probourál se jít do ulice. Ale stačilo by se uklidit. V té rachovce jsou taky hřiby. Žampiony. Ty vole, tady snad vaří páva magia lopežní bujon. Se moc nesmí. Co to tady máš za pískoviště? To je strouhanka. Tohle že je strouhanka. Tam máš utopený hoštíka právě od Vánoc, ne? To tam nedrží. Budeď by to tam držel, když tam nemáš vajíčko. A ta muka jako na co? Bože, tohle vypouštíte k jídlu? A kde jinde se to mají naučit? Mých se teď ve škole učí. Samý kraviny. A pak to tak taky dopadá, jako v té kuchyni. Vítku, nejsme žádný Jalkron. No to jsem si všiml, kamaráde. To maso solíšek se máka. Uhni. Stačí 5 zrnek, potom pěkně půdelně rozříznout, ale bacha na prsty. Protože kdo se pořeže, tak je co? Tak je za vola. Co je to za maso? Normální maso. Mně se nezdá úplně ve formě. To s ním mám jako chodit běhat do parku, jo? Tohle maso bych se styděl dát i na talíři. Tak hele, o co ti jde? My tady to učíme pořád. O zvěřce, který seděl v hospodách a na vás teda pošla. Kolik za to bereš? O tom se ti ani nezdá. No to je jasný, jinak bys takový svinstvo netočil. Já to nedělám pro sebe, ale pro ty chudáky lidi, kterým tu svinstvo dáváte. Jaký svinstvo? Je to normální jídlo, jaký dokážeme udělat za tu cenu a v těchto podmínkách? To toho teda moc neumíte. To zařízení je z muzea. Potraviny určitě taky. To čerstvé jídlo jste viděl naposledy, když vám kuchyní proběhl test. Jaký test? Jaká groteska?
Co to tu meleš ty televizní tady trlíku? Naše jídlo je vyhlášené. Tak na pohotovosti možná. Tady, v době obědu měla stávat sanitka jako při fotbale. Tady jde o život. Držte mě, nebo tady fakt půjde o život. To, tohle je dobrý, to dáme ještě jednou, ale z pohledu šéfa. Cože, jak znova, víc jsem ho málem zabil. No to s tím tajtrlíkem, můžem, jeden. Jakým tajtrlíkem? Já vám tady žádnýho tajtrlíka dělat nebudu, stravníte se tu bez mě, já odcházím. Tady poteče krev. Máš to? Komplet. Tak výborně, na to vlastně pro dnešek stačí. Ještě si uděláme nějaké prostředí po baráku a zítra ráno začneme v kuchyni. Už zas? Musíme něco uvařit, baníko. Jestli vám to nebude vadit, začal bych si to připravovat už večer. Já nevím, jestli zítra Bedřich přijde. Ale přijde. Bude zvědavý, co mu tady udělá. Taky z toho nemusel urážet. Ale musel, mám to ve smlouvě. Když já ten zítřek nepřijde. Říkal jsem si na dnešní vaření připravit. Petřich včera vůbec nepřišel domů, mám o něj strach. Tak on včera málem rozseká šéfa sekáčkem a vy o něj máte strach. Máte mě o šéfa, to je investice. No, tak třeba tady byli to, co spolu a vařili. Vyloučeno, kamarádičko ani s personálem je až v druhé půlce pořadu, teď se vytváří dusno. Ale s tím sekáčkem to bylo fakt výborný, já se těšil, že mu ho zarazí do hlavy. Těšil? To byste viděl tu sladovanou. A navíc by si to zasloužil. Tak co budeme dneska dělat? No, šéf navaří nějakou tu šlichtu a vy budete obdivovat, jak je to dobré. Odpoledne pak přijde prozření, jak jste to tu doteď dělali v blbě. No, kuchyně tma. To není možný, tam už se má dávno pracovat. Ježišmarja! Co se stalo? Toč to, slyšíš, toč to, tohle musíme mít. To nevypadá dobře, nejde se zavolat policii. Hej, zavolat. To je šéfův rukopis. A tady to je jeho zástěra. Jdu znám z televize. A tohle je Petřichova zástěra. Ne, na obličej, ty detaily, slzy jak hrachy. Co to děláte? To budete točit i v této chvíli. Máme to ve slumě. Mohla byste ještě jednou zvednout tu zástěru? To bych teda nemohla, že tady se stalo nějaký neštěstí vyhyeny. Možná ne neštěstí, vidíte ten nápis, co to asi znamená? Byl jsem zavalen? Prosím vás, šéf nebyl horník, jsme v kuchyni, zkuste to znovu. Byl jsem zavařen? Taky blbost, ale už se blížíte. Tam má totiž být byl jsem zavražděn. Zavražděn? A co je na tom zajímavý, tady je i krvavá zástěra zdejšího kuchaře. Co tím jako chcete říct? Vám to není podezřelé? Že vy si jako myslíte, že nás šéf, vašeho šéfa jako to? No jen to řekněte pěkně na kameru. No jako zavalil? Ano. Ano, je možné, že ho zavraždil. Za chvíli jsme tady, poslali jsme nejlepšího muže. Co se tady děje? No, pan režisér si myslí, že náš šéf, vašeho šéfa jako to. Jako co? Já nechci to slovo na kameru, abych nebyla podezřela. Tak se naznačte. Ano, tak jste dokonale mimo podezření. No jo, máte štěstí, to je ta nejlepší reklama. Všichni budou chtít říkat, že obědvali v té restauraci, kde zabili toho místního šéfa. Co to melete? Vždyť to mohlo být všechno úplně jinak. Ano, a jak? No třeba, to já nevím. Pane režisér, má pravdu. Všichni jsme včera viděli, jak váš manžel šel včera prosadit šéfa se ťáčkem. Jo, a vy jste to taky mohli udělat. Moc dobře jsem si, jak jste se tady včera večer pohádali. My? Pohádali? O to bych musel vědět. Jo, bylo to slyšet až do kuchyně. No, to už necháme na profesionál. Myslím, že už mě dojde. Haló, jste kdo? Kde jsme? Kuchyni. Aha, tady jste. Já myslím, že jste vedle, ale tam nikdo nebyl. Dobrý den, já jsem inspektor Kolomazník. Postavte se, protože jsem byl nejblíže. Prosím vás, kde to jsem? To je motorist Rambo. To je výborné, zrovna mám chuť na kávu a nějaký toast. Děláte toasty? Ano, děláme toasty, ale dneska teda toasty neděláme.
To je škoda, proč dnes neděláte toasty? No, protože se tady stala vražda. Ne, vražda? Vážně? Ukažte mi. To je zajímavé. Víte, co si myslím? Už máte podezření? Ano, já si myslím, že mě jsem poslali právě proto, že se tady stala vražda. Já totiž dělám na vraždách. Jak dlouho děláte na vraždách, pane inspektore? Počkejte, já vám to spočítám. Příští týden to budou přesně 2 týdny. No a kolik vražd jste už vyřešil? Já? Ještě žádnou. Já ještě neviděl ani živou mrtvolu. To bude materiál. Tady máte nějakou mrtvolu? Bohužel, my tu mrtvolu taky nemáme. To je škoda, já už se těšil. Jenže víte, bývá takový dobrý zvykem, že když policie vyšetřuje vraždu, tak má mrtvolu. Tím se začíná ohledání mrtvoly. Je to taková tradice. Nemůžete věřit, já viděl spoustu kriminálek. No my tady máme ten nápis. Ten nápis? Zajímavé. Všimli jste si toho nápisu? Je nedokončený. Co si myslíte, že tam mělo být? Nebo ne, počkejte, na to přijdu sám. Takových slov je hodně. Záleží, kdo ta slova psal, v případě, že by to psal třeba bývalý feťák, to tam klidně mohlo být, byl jsem závislý. Nebo takový recidivista, ten tam mohl napsat, byl jsem zavřený. Víme, kdo mohl být autorem tohoto nápisu? No, my si myslíme, že to mohl být naše televizní kuchař. Kuchař, no jistě. Víte, my si myslíme, že to má být, byl jsem zavražděn, protože ten nápis je nedokončený. No jistě, zavražděn, postrádáte šéfa, zavolili jste policii, přijal jsem já. Všechno do sebe krásně zapadá. Moment, a proč si myslíte, že byl zavražděn? No my jsme ještě našli tady tohle. To by ale znamenalo, že ta červená barva je krev. Je vám něco? Omlouvám se, že v životě jsem neviděl tolik krve. A že jste se dal na vraždě? No víte, ono se v rodinách taky hezky vraždí. Manželka otráví manžela jedem, nebo manžel utopí manželku ve vaně. To jsou hezké mrtvoly, ne tahle řezničina. Prosím vás, je tu někde záchod, já si potřebuji opláchnout obličej. Vzadu za kuchyní. Děkuji. Víte, napadla mě ještě jedna věc, ten šéf je trošku při těle. Ano, má menší nadváhu. Ten nápis, ten totiž klidně mohl znít, byl jsem zavalitý. No my si spíš myslíme, že to má být, byl jsem zavražděn. Byl jsem zavražděn, ano, to dává smysl, ta krev. A teď promiňte. Omlouvám se. Ještě jedna otázečka. Když byl ten šéf zavražděn, jak to mohl napsat? Víte, zavraždění lidi už většinou nepíšou žádné vzkazy. Protože kdyby zavraždění lidi psali vzkazy, jak by nám to pomohlo? No, nás napadlo, že to mohl napsat z poslední sil, když umíral. Proto ten nápis nedokončený. Ano, nápis je nedokončený. Umíral, psal, umřel, už nedopsal. To je logické. Ještě jedna věc mi vrtá ale hlavou. Když byl ten šéf, jak říkáte, zavražděn, tak kde je tělo? No to snad někam odtáhl vrah, aby stížil vyšetřování. Stížil vyšetřování? Tak to se mu povedlo. Škoda, že ta oběť tady radši nenapsala, kde je ukrytá, místo vypisování byl jsem zavražděn. Což je každému hned jasné. Mohl třeba napsat, jsem ukrytý na zahradě, to by nám pomohlo, nemyslíte? No nic, já už opravdu musím. Myslíte si, že je hloupý? Nebo je chytrý a hloupové dělá, aby nás nachytal? Je to debil, věřte mi, debil já poznám. Dělám komerční televizi. Ale o to líp. Mrtvá celebrita, kriminalista, exot, to bude sledovanost. Vám o nic jiného nejde. A víte, co si myslím? Že jste ho mohl klidně zabít vy, aby se si zvýšil tu vaši sledovanost. A víte, že je to zajímavý nápad? Zkusím to navrhnout vedení, to by byl formát. Víte, jsem z toho trochu zmatený. Každý člověk má přece 2 nohy, to víme já. Takže když vezmu počet nohou a vydělím je 2, dostanu počet lidí, je to tak? To jsme ještě nebrali. A tady mi 1 nohy přebývají. 1, 2, 3, 4, 5. Ale 15 tady je, ne? To sedí. Nechcete třeba nějaký prášek? Ano, vypadá to, že to sedí, ale co ty nejen vzadu na záchodě? Ježišmarja, jaký nohy? No vzadu na záchodě, je tam taková kabinka a z té kabinky čouhají 1 nohy. I zkusem dělat nad nimi. Jak se tam tomu říká, já si to pletu. Hlava? No spíš níž. Jíždě? Ano, jsou tam 1 hýždě a mně to bylo divné, nám nohy ani hýždě nechybí. A náhodou jste se nepodíval, či by ty nohy mohly být? Ne, to ne, napadlo mě, že by to mohl být ten vrah, jak jste říkali. A když jste ozbrojen? To je dobrá otázka, já jsem měl kdysi zbraň, ale jsem bral mi po té nehodě. Jaké nehodě? Ale, taková blbost, tomhle jsem střelil kolegu do hlavy. Do hlavy? Teda do hýždě, já si to pletu, je to podobné. Říkali, že mi vrátí až na konci policejní služby. Vy náhodou nemáte zbraň? Nebojte, já to na vás policajtům neřeknu. No my tady máme ten sekáček, ale třeba to může být důkaz.
nějaký důkaz. Dejte to sem. No potěš pámbu, kde to jsem? Co jsem to včera vyváděl? Moje hlava. Bedřich, jak to vypadáš? Co to máš na sobě? Já vůbec nevím. Já mám něco na sobě. Co se to tu děje? Kdo to je? To je náš kuchař. Myslíte ten zavražděný? Ne, ten to je od nás. Postrádáme to televizního. Televizní kuchař, už vím. Já jsem tady včera přišel, abych si to s ním konečně vyřídil. Ale pak se to nějak zvrtlo. Ano, a jak se to zvrtlo? A vy jste kdo? Další televizní tajter lík? To je detektiv, kriminální policie. No to je jasné, že nebude od módní policie. Jsme byla nějaký vyložený aut, co tady dělá? Já tady vyšetřuji vraždu, inspektor Kolomazník. Jakou vraždu? Člověk se nemůže ani možnit, abyste tady nikoho nezabili. To byste tady včera vyváděli. To byste nám mohl říct vy? No to bych teda nemohl. Já mám okno jak výkladní skříň. Ježíš, mě je blbě. Můžu se jít trochu upravit? Jistě, upravte se a já myslím, že začnu svý slechy. Je tady někde místo, kde je klid? Ano, vedle salonku. Dobře, uděláme to takto. Nejdřív vyslechnu tady místní personál a pak tady pana Bedřicha. A vy jste kdo? Děkuji, já jsem kameraman. Aha, kameraman, poslyšte. To zase budu večer ve zprávách, moje manželka to nemá ráda. Vždycky říká, že v nich vypadám jak idiot. Ale máme, to souvisí s tím televizním kuchařem, co byl zavražen. My jsme tady totiž natáčeli takový pořad. Náš kuchař chodí do restaurací a odhaluje, jak blbě tam vaří. Neznáte to náhodou? Já ne. Víte, moje manželka si myslí, že bych se na televizi neměl dívat, že jsem pak moc rozrušený. Pane inspektore, napadlo mě, že bychom to vaše skvělé vyšetřování mohli zdokumentovat. Až dopadnete vraha, bude to mít ještě velkou publicitu a lidé budou chtít vědět, jak se vám to podařilo. A my to budeme mít zpravit. Bude to hlavní. Víte, že to není špatný nápad? Jmenovalo by se to Smrt v kuchyni a mě by mohl hrát Rušinský. Ten už umřel. Aha, to je ale podezřelá skoda náhod. Už jste to hlásili? Co se stalo, jiný inspektore? To už vyšetřuje major Zeman. Prosím vás, my tady nebudeme točit film. To bude jako dokument o vyšetřování. Ano, chápu, to je škoda. A kdo bude hrát vraha? To ještě nevíme, na to budete muset přijít sám. Tak můžeme to natáčet? To se mi líbí, všechno to točte. Pane inspektore, jako bychom tu nebyli, pokračujte ve vyšetřování. To je nápad, jdeme na výslechy, prosím. Takže nejprve bych si s dovolením vyjasnil, kdo je kdo. Vy tu děláte co? Já jsem kuchařka, vařím tady s manželem. Já vím, mi to líto, upřímnou soustrast. Ale ne, můj manžel žije, to je ten v těch trenýrkách. Aha, takže váš manžel žije v trenýrkách. Umřel ten druhý kuchař, už tomu rozumím. Takže to byl váš bratr? Já jsem jen toho motoristu. Toho kuchaře jsem zvládl z televize. Z televize, jistě. Televizní pořad se tu natáčel. Všechno to do sebe začíná zapadat. Jakou? A vy budete jeho dcera. Já? Ne, já jsem na praxi z učňáků. Pane inspektore, toho kuchaře tady nikdo neznal. Vyšetřujeme jeho vraždu. Já vím, je mi to líto, upřímnou soustrast. Váš manžel žije. Žije v trenýrkách. Zřel ten televizní kuchař. Už je mi to jasné. Neradujte se zbytečně. Předpokládám, že ta vražda se stala v noci. Kdo z vás ho viděl naposled? Asi já, tady v salonku, když jsem odcházela domů. Požádal mě, abych si přisedla. A co bylo dál? Paní Marie, prosím, sedněte si. S vámi si já už nemám co říct. Ale já vám musím něco říct. Já se vám chci omluvit. Prosil jsem vás i vašeho manžela. To je bohužel moje role v tomto pořadu. Ale já si vážím vaší práce. Děláte ji perfektně. Já být váš šéf, okamžitě vám přidám. Nemáte žádný důvod mě zabíjet. No já nevím. Prosím za odpuštění. Vůbec se za své chování stydím. Zatím naschle. Moment. Vy jste šla okolo? Jo, šla. A můžete to dosvědčit u soudu? Já? Ne.
Klečel tu chvíli šéf a omlouval se? No to teda neklečel. A jestli se omlouval, to rozkřičel. Váš podnik by měl okamžitě zavřít a vás taky, to je na kriminál, jak to vaříte. Ale zítra vy... Víc jsem neslyšel. Co vy na to? No tak možná si neklekl a možná byl trochu hlasitější, ale opravdu se chtěl omluvit. Já se vám omlouvám, choval jsem se jak idiot. Jste oba úžasní a já vás milu. Nemáte důvod mě zabíjet, vaše sekaná byla famózní. Domluvil jsem s vaším šéfem, že dostanete přidáno. Vůbec, takhle jsme neřešili. Abych se přiznal, ani mně se to nezdá. Televizní kuchař, známý drsňák, se vám bude najednou omlouvat? To mi nesedí. Tak jo, já vám řeknu, jak to bylo. Mladá paní, na moment. S vámi se už nemám co říct. Ale já vám musím něco říct. Vy to tady vedete do prdele. Mně by to mohlo být jedno, já se tady odkroutím 3 dny, aby ten debil z televize měl svou show. Ale tak to řekl, že jo? Jo, to jsem řekl. Šupák jeden. No. Takže já sice odjedu, ale vy ne. Vy tu zůstanete. A s tím, co tady předvádíte, to moc daleko nedotáhnete. Tak to zkuste vařit pořádně s takým vybavením. Ten debeliška nepustí ani chlup? Jo, to jsem řekla. Kuchyň vedete vy a vy si musíte říct, co potřebujete. Váš podnik by měl okamžitě zavřít a vás taky. To je na kriminál, jak to vaříte, ale zítra uvidíte, co se tu dá všechno udělat. Naschle. Bedřich měl pravdu, jste ten televizní tady trdlík, už vás nebudu poslouchat. No a pak jsem taky odešla. A nevšimla jste se na něm něčeho zvláštního? On byl naštvaný, podrážděný? Zvláštního? Ne, on je naštvaný a podrážděný pořád. Děkuji, to mi stačí. Pane Líško, vy jste říkal, že jste se šéfem o zvýšení platu nebavili. O čem jste se tedy spolu bavili? No, svěděl jsem s tím letka po natáčení. Můžete nemluvit? Ano. Musím říct, že s vaším podnikem jsem spokojen. Ti dva kuchaři si se vaří jak spejbo s urvínkem, ale jinak je to tu celkem dobré. Prostředí, výzdoba, ty krásné ubrusy, líbí se mi. Neměl bych vám to říkat. Ale v mém pořadu dostanete jasné doporučení. Co pak se stalo, barunko? Spadla mi lžička, pane vedoucí, ale už jsem ji zvedla. Já, to tak, děkuju. Jste velmi laskavá. Já vytačím, pane šéfe. Tadle to včera bylo. Tak takhle to přesně včera nebylo. Co děláte? Já tady pracuji, bohužel. Začíná mi směna. Tam ještě pracovat. Moment, vy jste tu včera večer byla, můžete nám popsat, jak ten rozhovor probíhal? Já teda nevím, o co tady jde, ale klidně vám to řeknu. Musím vám říct, že větší tragédii jsem za celé natáčení neviděl. Podívejte se na to prostředí, to není motorist, to je kravín. Tady už chybí jenom žlaby pro kamionáky. Dám vám jednu radu, buď to tady komplet předělejte, anebo to zavřete dřív. Když vám to tu zavře hygiena. Odvezu se, dostanu od vás na konci doporučení. Doporučení? Ty nejste normální. Já se zkuste sám, říjte tuhle po ní. Víte, co to zadřinu? Já mám 12 restaurací. Mě nemusíte poučovat. Co děláte vy, nebylo? Spadla mi lžička. No bože, aby vám nevtaskla žilka. Nebuďte drzá, já vás vyrazím. A vás zase taky brzo vyrazím. To je ovšem trošku odlišná verze, ne? Jo. Slečně Bařeně, nesmí to moc věřit. Tyhle lžičky. Jo, hliníkové, za 6 korun. Řekne mi někdo konečně, co se tady děje? Nikdo zavraždil šéfa. To je fakt tragédie. Budeme dneska vařit? Vás to nepřekvapuje? Mě překvapuje, že ho někdo nezabil už dávno. Mám prostírat? Vydržte, ještě jsem nevyslechl slečnu učenici. Vy jste s ním včera večer nemluvila? Ne, totiž jo. Prošla jsem kola a mě romanticky oslovil. Krásná slečno, neodcházejte. Ale jenom se smetím. Vás je tady škoda. Jste obrovský talent. Tak krásně omalené řízky jsem ještě v životě neviděl. Nechtěla byste k filmu. Mám tam plno známých. Já se nepustí naši. Musíte odjet se mnou, ještě dnes volám Hoblíkovi a zítra točíme. Režiséra Hoblíka neznám. No, já si myslel asi Ráka.
Čau, Čášu, řekněte mi ano a dejte mi svůj talent. Ano! Splnil jsem mi sen! To je ovšem zajímavá verze. Slečno, jste ochotná svou výpověď dosvědčit u soudu? Já? Ne. On si nic nevšiml. Myslel jsem si to. No já vám zatím všem děkuji. Moc jste mi pomohli. Teď půjdu do auta zavolat výjezdovku a pak si vyslechnu ještě toho druhého kuchaře. Zatím prosím, na nic nešahejte a s ničím nehýbejte. Ještě okamžíček. Paní Marie, váš manžel včera se šéfem nemluvil? No jenom dopoledne, pak se pohádali, aby Bedřicha už nikdo neviděl. Promiňte, je mi to líto, upřímnou soustrast. Ještě okamžíček. Ježmar, co dělat zas? Pane režisére, vy jste se šéfem měl jaký vztah? Říkal o vás, že jste nebyl z televize. Nepohádali jste se včera večer? Jak to bylo? Ne, zase to rozsvíte, já vám nemám co říct. Se šéfem jsme měli naprosto profesionální vztah, on byl divácká hvězda. Vydělával nám balík, on potřeboval nás, my jeho, to je celý. Teď už je mi to úplně jasné, děkuji za vysvětlenou. Ještě jedna věc mi vrtá hlavou. Nevíte, kde mám klíčky od auta? Zkuste kapsy od kabátu. Jistě, to jsem celý já, děkuji. Marie, nevíš, kde mám svoji zástěru, našel jsem jenom tuhle. Bedřichu, ty si fakt nic nepamatuješ? No nepamatuju, však mě znáš, když se napiju, tak mám okno, koho kde zabili. A tohle ti nic neříká? Ne, vůbec. Tady zabili toho šéfa, to nevidíš? No vidím, a vůbec se nedivím, teď já jsem ho taky málem zabil. Budeme vařit? Jo, pojďme vařit. Nebudeme vařit, tady se bude vyšetřovat. Včera výjezdovka a tebe budou vyslýchat. No tak mě budou vyslýchat, já nemám co tajit. Ne, a co je tohle? No to je moje. Počkej, Marie, snad si nemyslíš, že jsem to kuchaře zabil já? No a kde jsi tady teda vzala? Včera si odešel v ní? A jo, to máš pravdu, ale přece já bych neublížil ani mouše. No policie si to myslet nebude. Hele, já mám svědomí čisté. Já ho nezabil. Nebo jo? No neboj, policie už to z tebe vytáhne. Ten inspektor je velice divný. No je to debil. Poslouchej, když jsi říkal, že se dneska nevaří, tak co to tady kuchtíte? My? Nic. No to už tady bylo. To vypadá na zabíjačku, ale no teda pořádnou. Tady ovárek, tady prdelačka, to jsme tady nikdy nedělali. Trouby je další flák masa, to bude pečeně na kmíně. To je divný, tolik masa jsme neměli ani v mrazáku. A tohle je co? Marie, já jsem ti říkal, že ten telefon jednou uvaříš. Ale ten není můj, to je šéfův mobil. Ty, Marie, jak tady zabili toho šéfa, našlo se jeho tělo? Právě, že nenašlo, ty myslíš? No ano, já myslím, protože nikdo jiný tady nemyslí. Uvaří logicky, tady se vaří spousta masa a nám tady spousta masa chybí. Co by to tak asi mohlo být za maso? To nemůže být pravda. Mozeček. Hele, mozeček, ten se na zabijecí vždycky milovala. Ukáž, ten je nějaký malej, no to by odpovídalo. Co budeme dělat? Jitrnice, prejt, někde to musí být pajšl. Bedřichu. No co bysme dělali, zatím nic. Přijede zásahovka, oni si to vyšetří, akorát vypni sporáky a běžte zkontrolovat zásoby, jestli tam nejsou nějací další kuchaři. Takže, jde tady budu. A ty jsi jeli to. A vy jste pan Bedřich, vy jste ten živý kuchař. No, živý, to se tak úplně říct nedá. Mám hlavu jak střep. Víte, já bych potřeboval vědět, co se tady včera noci stalo. To jsme dva, já abych vám pravdu řekl, tak jsem se včera trošku střískal. Jak jsme se tady s tou kulinářskou hvězdou nepohodli, tak jsme se šli ožrat. Ke Karáskům, do města. Může vám to někdo dosvědčit? Úplně všichni. A kde je to všichni? No, to netuším. Zpívali jsme tam až do rána, v jednu ráno pak zabírají, mě nejspíš vyrazili. A teď se soustřeďte, jste soustředěný? Zkuste si vzpomenout, co jste včera
potom dělal? Nevrátil jste se náhodou sem do motorestu, protože, a to je fakt, jsem vás ráno našel, jak se válíte na záchodech. Válíte? No to je silné slovo, jsem normálně podřimoval. Ale počkejte, máte pravdu, něco se mi vybavuje. Já jsem se tady včera vrátil, už vím, mě to nedalo, chtěl jsem zkontrolovat, jestli je všechno připravené na zítra. A to mě překvapilo, že tady ten televizní tajtelík vařil. A co se stalo pak? Ta moje hlava. Pamatuju si jenom útržky. Co tady děláš? Jo. To je moje kuchyně. Kuchyňský žamba, nemýváš si dostane na zadek. Matně si pamatuju, že jsem mi vysmíval. Co bylo pak? Vůbec si mě nevšímal, úplně po té kuchyně lítal. Létající šestý. Bylo mi blbě, začala se mi motat hlava. Myslím, že jsem ho chytil pod krkem. Ty jeden navoněnej, podělanej, tohle to vypadni odsaď nebo tě zabiju. Pak jsme se začali rvát, byla to strašná rvačka. Asi jsem mu dal co proto. Jak to dopadlo? Já nevím, pamatuju si, že se mi chtělo na záchod. A šéf to pak normálně vařil. Zabil jste ho? Já myslím, že ne. Dobře, dobře, pane. Tak se tady porozhlédneme. Nevzpomenete si náhodou, co ten druhý kuchař vařil? To už vážně nevím, ale myslím, že se zdržoval někde v těchto místech. To je příprava, tady se krájí cibule, česnek a tak dále. Prosím vás, toto je co? To je list na česnek. List na česnek? A jak to funguje? No podívejte, takhle to otevřete, sem dáte česnek, takhle to zalomíte, zmáčknete a tady ze spoda vám vyjede ten vylisovaný česnek. Takže, tady vložíte česnek, tady zmáčknete, tady se vám to vylisuje. Teda řeknu vám, na co lidi ještě nepřijdou. To je ta nejzajímavější věc, kterou jsem dneska viděl. Tak to jste ještě neviděl kráješ na vajíčka, no to si pošmáknete. Řekněte mi, na to jídlo kolem je potřeba hodně česneku. Tak je to zabíjačkové menu, tam je potřeba opravdu hodně česneku. A co je ještě potřeba k takovému menu? Tak všechno možný, ale hlavně teda maso, čerstvé maso. Pořádná zabíjačka se nedá udělat z kupovaných surovin. Čerstvé maso říkáte, to je zajímavý. Vy už něco tušíte? Kde pák, nemám ani páru. Já už jsem zapomněl, co jsem se ptal těch před vámi. Nejlepší bude, když se všichni sejdeme a společně to probereme. On se vrak vždycky nakonec přizná. Jo, a to vás učili kde? V televizi, milý pane, v televizi. Jdeme, všichni do salonku. Tak myslím, že můžeme začít. Dámy a pánové, všichni asi víte, proč jsem vás sem pozval. Došlo tady k vraždě a já musím odhalit pachatele. Předem říkám, že nemám žádného favorita. Každý jste měl důvod ho zabít. Nejprve se zeptám, je tu někdo, kdo by se chtěl dobrovolně přiznat? Opravdu nikdo? Bedřichu, přiznání je polehčující okolnost. To je pověra. Já znám jednoho, ten se ke všemu přiznal a dostal 3 roky navíc. Tomu nevěřím. No, on to byl původně svědek. Dobrá, jak říkám, nemám žádného favorita, mohl to být opravdu kdokoliv. Takže, než se dostanu k vašim motivům, zamysleme se nad tou největší záhadou. Kam zmizelo tělo? Teď jste mi něco připomněl, hned jsem zpátky. Moment, nechcete náhodou utéct? Utéct? Zrovna mě to začalo bavit. To je škoda, většinou když se někdo snaží utéct, je to vrah. On nedá pokoj. Takže k té mrtvole. Kdybychom měli tělo, odvezli bychom ho na pitevnu a tam už by se s ním věděli rady. Rozřezali by ho na nudličky a uložili do formaldehydu na později, abychom měli důkazy. My tu mrtvolu prostě potřebujeme. Tak tady vám to, teda tady vám ho nesu. Zabíjačkové menu. Pěkně jsem vám to naporcoval. Pěkně na nudličky. Ovárek jsem naložil do solného láku, abychom měli co udít na později. Tak dobrou chuť. To je výborné. Jak se to jmenuje? To jsou škvarky. Co jste tady teď řešili?
Kam zmizelo to tělo? Je to velká záhada. Dejte si kousek tlačenky, ta se povedla. Víte, otázka mrtvoly je důležitá také z toho hlediska, že šéf byl celkem při těle. A ono odtáhnout někam tolik masa není žádná sranda. Berte si všichni, je tam toho dost? Není tam něco dietního? Mozeček, ten byl dietní, ale ten se už snědla tady Dáša. Vím, že Bedřich by to zvládl, ale co vy, paní Marie, jak dlouho tady pracujete? Nevím, asi 15 let. A řekl vám za tu dobu někdo, že byste měli do kriminálu za to, jak tady vaříte? To nikdy. To ti řek? Jo, byl hnusnej. To ale hulvát, nejradši bych ho zabil. To je přiznání? Ale ne, to je můj sen. To vás muselo hodně naštvat, že? Nechtěla jste mu dát třeba facku, chytit do pod krkem? Tu chvíli jsem chtěla urvat nohu od stolu a udělat mu z hlavy lečo. A udělala jste to? Ne. Opravdu ne? Ne. To je velká škoda. Dejte si ještě kousek. To je opravdu výborné. Připadám si, jak kdybych byl v nějakém pořadu o vaření. To nejste daleko od pravdy. Slečno Báro, byl hnusný i na vás? Jak byste to s ním vlastně měla? Tak ten byl hnusný na každého, ale já jsem zvyklá. Na servírku jsou všichni hnusní. Nechtěla jste ho zabít? Chtěla, ale servírky chtějí zabít každého hosta. Ano, tohle co vysvětluje. Slečno Dášo, nemrzelo vás, že váš šéf nevzal do televize? Ježiš, a jak? Co byste udělal, kdyby vás tam vzal? Já bych snad lásku sežrala. A co jste udělala, když vás tam nevzal? Měla jste nutkání ho zabít? Ne, to bylo zlatíčko. Pěkné zlatíčko. Nebudu lhát, pane Bedřichu. Nejvíc podezřelí jste vy. Máte z personálu největší sílu. Tentokrát vám to už neprojde. Jak tentokrát? Já ještě nikoho nezabil. Pro jistotu nechám prověřit všechny vraždy televizních kuchařů v minulosti. Víte, vráhany dopadnou nejčastěji, když při té poslední vraždě. Vždyť je to blázen, řekněte mu někdo, proč zrovna já? Jo, proč Bedřich, Liška měl přece taky důvod. To je pravda, pane Liško, vy jste si uvědomil, že váš podnik nejenže nedostane dobré hodnocení, ale ještě bude všem pro smích. Si děláte srandu, ne? Ano, tuhle jsem ho chtěl trochu zabít. A pak jsem uvědomil, že i špatná reklama je reklama, nejde to tak, pane Bergman? Určitě, lepší špatná reklama než dobrý kuchař. Vy si myslíte, že jsem ho zabil? Že jsem sebe dusil celý den steak a pošel jste na večera prosetěl ho s Rňáškem? Proč ne? Zní to logicky. Protože nejsem vrah. To pak už mohl tady zabít dokoliv. Je tady pan kameraman. Mohl jste ho zabít? Jako já. Ne, proč bych to dělal? Třeba proto, že vám pořád lze do záběru. Jakoby já ho točím, takže on mi tam má. Děláte to už dlouho? No. Asi už 38. sezónu. To je dost dlouho. Nechtěl jste vyzkoušet třeba něco nového? Co takhle natáčí Gownery a jejich zločiny? Čas od času dělám rozhovory, reportáže z parlamentu. A to mi bohatě stačí. Což o to, ale opravdické rozsekané mrtvoly to nejsou. Málo platné, jste také podezřelí. No abych to shrnul, máme tady dvě záhady. Kdo zavraždil televizního kuchaře? A kam se podělo jeho tělo? Ta druhá záhada se mi zdá dokonce záhadnější. Pane režisére? Ano. Kolik vážil ten kuchař? No, jistou nadváhu utrpěl. Do minulého dílu jsme museli sehnat nový pracovní úbor. Tak přes 100 kilo měl určitě. Takže, máme tady metrák masa. Co s ním? Pokud je to samý beton a asfalt, zakopat nepůjde. Hlavně tohle je motorestu dálnice. Tady je provoz i v noci. Vláčet někam mrtvolu. To by bylo riskantní. Já si myslím, že to tělo je pořád někde tady. My jsme po ní procházeli, tady žádné tělo není. Ano, předpokládám, že jste hledali tělo v celku. Uvažuju dobře? Hledali jsme mrtvolu. Všiml jsem si v kuchyni, že tam máte špalek a sekeru. Na co se to používá? Na sekání masa. Ano, našel bych okolo stopy krve a úlomky kostí. Co já vím, asi našel. Až tam budu sekat trabanta, tak okolo najdete stopy oleje a úlomky bakelitu. To dá rozum, ne? Ze kuchyní je mrazák, je to tak? Ano. Rád bych se do něj podíval a myslím, že pak zažijeme velké překvapení. Nemám pravdu? To máte. Ten mrazák je úplně vymetený. Maso mají přivést tak za půl hodiny. Ale to je divné. S tím jsem nepočítal. Kam dáváte maso z mrazáku? Hostům. A kam dáváte zbytky? Taky hostům. A kam dáváte staré prošlé maso? Na hostům. Vidíme se, že pro zákazníka. Prosím vás, my žádné prošlé maso nemáme. My každé maso z mrazáku rozporcujeme, uvaříme a servírujeme. Dejte si ještě. Rozporcujete, uvaříte, servírujete. Pane Bedřichu, odkud máte to maso? A víte, že ani nevím. Toto maso je tak trochu záhada. Prostě se nějak ráno v kuchyni objevilo. Ale chutná vám, ne? Je čerstvé.
Děkuji, asi už nebudu. Ani panu režisérovi to nejede. Škoda, že tu není šéf, ten by si pak pošmáknul. Byl to prý fakt libový kuchař. Co se děje? Že by jim ten kuchař ležel v žaludku? Pane Vedřigu, teď se soustřeďte. Jste soustředěný? Já jsem soustředěný jak neurochirurg. Já bych mohl operovat mozek. To se hodí. Podívejte se. To maso. Nebylo by možné, že by to bylo tohle dané tělo? Jo. Vy myslíte? Ukažte. To je těžké, když já nevím, jak chutná lidské maso. Tak co to tady zase tak často neděláme. Ale jestli máte pravdu, tak by to znamenalo, že jsme snědli hlavní důkaz. Není to trestné? No, polehčující okolnost to asi nebude. Pane kameramane, ano. Buďte tak hodný a přiveďte nám všechny. Musíme to tu dořešit. Čeká nás velké finále. Děkuji vám, že jste se vrátili. Vím, je to pro vás těžká chvíle. Věřte, ani mě není úplně nejlíp. Copak, něco od žaludku. Na to je výborný vývar. Zrovna mám jeden v kuchyni. Pěkně silný. Ty kanibal, já tě zapiju. Co se mě teď budou lidi říkat? Prosím vás, pane Liško, ne to opatrně. Dalo by se to považovat jako pokus o vraždu. Takže pokus, já chci regulárně zabít. Žudně, já chci mu chodit. Jen klid, všechno se vyšetří. Posaďte se a dejte si zatím něco na zub. Teda já nevím, mě se ještě nic nedokázalo a už se ze mě dělá vrah. Já toho televizního tajtrlíka fakt nezabil. Ten tajtrlík vydělal 10x víc než vy. Uměl vařit, neměl konkurenci. To nepopírám. Na kmíně s česnekem. Byl to prý fakt libový kuchař. Dobytku. To byl slepice do zámce, začala za tábejce, abyste jí sežral. Já? Vy ses nic pal. Tak dost. Takhle bychom se nikam nedostali. Pan Vedřík má pravdu, ještě jsme nikomu nic nedokázali. Prosím vás, odneste ty táci. Tak proč tady šaškujeme? Mě to tu nebaví. Chcete to zabalit? Proč tady šaškujeme? To je dobrá otázka. Já vám teď totiž řeknu, co přesně se tady včera noci stalo. Znáte detektivku? Vražda v Orient Expressu? Tam je takový chlápek, kterého nikdo neměl rád. A jednoho dne ho někdo zabil. Vyšetřoval to jeden můj kolega. A víte, na co přišel? Že ho zabili všichni společně. A vy si myslíte, že jsme toho šéfa jako zabili my všichni společně? Všichni jste měli důvod. Já ne. Já ho žeru. Okamžitě to vyplivní. To je absurdní, já taky nemám vůbec žádný důvod. Naopak. Jak to, že nemáte důvod? Vražda známého televizního kuchaře, prakticky v přímém přenosu. A navíc si to všechno od té doby nahráváte. Já jsem taky neměl důvod. Točíte všechno? Ano, úplně všechno. Takže máte i tu vraždu? Ne, to vážně nemám. Jak to, když točíte úplně všechno? Dostal jste zákaz, nebo jste to nestihl? No, když bych jsem to byl, tak bych jsem to natočil. Takže oni vás poslali za dveře? Pane inspektore, já jsem včera večer byl na celou noc na hotelu. Mám na to i dokonce svědka. Tady, pana režisera Bergmana. Vy jste byli v noci spolu? I na pokoji? Ano, ano, no. Ty pokládáš. No to. Ale natáčel. Tak to bych potom potřeboval vidět. To já taky. Ale to se vůbec netlepší, pane inspektore, vy jste nám slíbil velké odhalení. Ale zatím se nímráte ve zbytečnostech. My chceme vědět, kdo to udělal, protože vaše teorie, že jsme ho zabili všichni společně, definitivně padá. Možná jste ho nezabili všichni společně, možná ho zabila jen určitá skupina lidí. Lidí, kteří měli dobrý důvod. A vedla je jedna jediná osoba. A myslím, že ta osoba byla tady paní Marie. To není pravda. Marie, sedni si, já to vyřeším. Pane inspektore, vy zapomínáte na to, že ještě nemáte to tělo. Ten kuchař vlastně nemusí být vůbec zavražděn. Měla důvod. Měla. Má alibi, nemá. Je mi líto. Ale já jsem tu opravdu nebyla. Bedřichu. To nemůže být polehčující okolnost. To nemůže být pravda. Ten nápis, ta krev, výborné zabíjačkové pochoutky. To nemůže být náhoda. Ale může.
Takže vy mi chcete tvrdit, že se tam to maso objevilo náhodou? Že se najednou otevřou dveře a objeví se ten televizní kuchař? Opravdu, vám nechci brát iluze, ale ten kuchař je mrtvý. Už ho nikdy neuvidíme. Já vím, je kruté to takhle slyšet naplno. Na druhou stranu, jak jsem zaznamenal, nikdo ho neměl vlastně příliš v lásce. On je tady. Ano, svým způsobem s námi bude pořád. Někdo se ho dokonce bude nosit i v sobě. Ale vraťme se k meritu věci. Máte poslední možnost se přiznat. Kdo z vás ho zabil? No tak se přiznejte, ať můžeme makat. Děkuji, pane. Je to s nimi těžké. Já vím, jsou to dobici. A čemu že se mají přiznat? Já jsem inspektor Kolomazník. Vyšetřuji tady vraždu. Péďo, Péďo. Já jsem ti říkal, že ta tvoje sykaná jen tak neprojde. A vy jste kdo? Já jsem šéf. Co je? Koukáte, jak kdybyste viděli ducha. To je on? Jo. Tak jdem vařit, ne? Co tady máte za dobroty? To je dobrý, co to je? Vepřová zabijačka. Můj recept, poznám. Ale já tady vyšetřuji vraždu, tedy lépe řečeno vaši vraždu. Já mám být jako zavražděný, jo? No ty krávo, to jsem přišel o to nejlepší. Toč to ty vole, to bude materiál. Neprofit, co? Pane inspektore, nepopírám, že včerejší menu mohlo připomínat úkladnou vraždu, ale my jsme si to vyříkali, já jsem to přežil a tak úplně nevím, co tu teď vyšetřujete. Pojďte se mnou, budete nám muset něco vysvětlit. Tady, samá krev, nezdí, krvavý nápis, byl jsem zavražděn. Tak co se tady včera noci stalo? No, tak teda vidím, že ti budu muset něco vysvětlit. Tak dobře poslouchej, inspektorku. Včera v noci jsem se v kuchyni připravoval na další den. Chtěl jsem vyzkoušet zabijačkové hody. Horatučného masa za dobrou cenu. Češi vám urvou ruce. Koupil jsem pajšl a už to jelo. Ale bohužel v noci mě něco vyrušilo. Tady děláš? A je, tady někdo býva. To je moje kuchyně, vypadni, nech jsem tu vařečku. S tebe bude mít manželka taky radost. Moji ženou nech být. Bez ní bych to tady nezvládl. Připrav se, dostaneš nakládačku. Už máš dost? No. Hele, jak funguje ta trouba? To peče, že mně přijde, že peče jenom na půl. No to ten nebyl liška. Ta trouba peče jenom tady, na západní frontě. A proč tady ještě makáš? Ty bys jsi uživil i jinde. A úplně v pohodě. A jestli makáš tomhle vybavení, tak všechna čest. Seber se i s tou tvojí kočkou. A lišku, normálně kopněte do prdele. To myslíš vážně? Pojď sem, já ti dám pusu. Dobrý ty vole, tak bys mě tu volizoval a před chvilkou jsem ještě tamhle mlátil. Já si musím odskočit, počkej tady, za chvíli to dovyřešíme. No, to doufám, že ne. No, a... On se tam snad zabil. Jo, voj, skratáce, to je krve jak z vola. Tak a teď jsem za definitivního vola. Pořežu se jak nějaký učení. Ale co, ať mají radost. Sakra ty vole, to furt teče. To se musí zašít. Haló, taxi, no, motorestka Rambo. Hele, potřebuju na úrazovku a rychle. Hele, město za 100, vesnice za 1000, ať si tu za minutu. Smažená Nokia, potom se manažeři utlučou. Jo, jak si máš zelené, pojď se mát jinam pusu. A to je celý. Zbytek už je všední historie. 6 hodin jsem strávil na úrazovce, chlap mě tam okradl, nakonec mě odmítli ošetřit, protože jsem neměl kartičku pojištěnce, no tak jsem se jim tam složil. Oni mě to zašili, dali i balgín a vykopili mě na zastávce. Takhle přesně to bylo? Takhle přesně to teda nebylo. Takhle přesně to teda bylo. Zas, to se mi stává na každém natáčení. Když se
jste vlastně prvý, tak díky za upřímnost. A je, tady je stává problém. Upřímnost nemáme smlouvu. Ty jsi celou dobu věděl, že v těch hrncích není von? Kukáš tam možná mizerný, ale ve předem co ještě poznám. Tak budeme dneska vařit, mám prostírat. Jistě, že máme to ve slově, tak jedem, jedem. Ale to teda znamená, že můj případ je u konce. Vypadá to tak, pane inspektore, musím se vám omluvit, že jsem vás tady bavil úplně zbytečně. Díky neprofesionálnímu přístupu a rádoby kuchařů jsme přišli o krásnou mrtvolu. Já vás chápu, mrtvá celebrita je pro reklamu božím požehnání, ale ujistím vás, že je to tak lepší. Třeba by se nakonec ukázalo, že jste to byl vy, pak byste byl zklamaný. Ujistím vás, že nebyl. Tak já se pomalu rozloučím. Ještě mi vrtá hlavou jedna věc. Pokud se ta nehoda stala ve 2 ráno a vy jste strávil na úrazovce 6 hodin, kde jste byl do teďka? Je skoro poledne. Dobrý postřeh, inspektore. No, takže, po těch prášcích na mě přišlo spaní. Nastoupil jsem do autobusu a hned jsem usnul. Myslím, že jsem projel celý okres, než mě ten huvát řidič vyhodil na opačném konci města. Ano, to se mi taky stává. Omlouvám se, že jsem obtěžoval. Víte, zavolil jsem ještě na jednu maličkost. Slečno Báro, co jste dělala včera večer vy? Pokud vím, vás jsem vůbec nevyslýchal. Nakonec byste mohla být hlavní podezřelá. Byla jsem doma a strávila jsem příjemný večer se svým přítelem. Náhodou to nemáte natočené? Náhodou ne, vy si to s manželkou točíte? Ne, manželka tvrdí, že v posteli vypadám jak oběť trestného činu. No, ona je nechce si důkazy. No tak já půjdu. Ještě jednu důležitou věc jsme zapomněli. Jakou? Rozloučit se s diváky.